Před více než 10 lety jsem si objednal u Pragomedu nějaké produkty a k tomu jsem dostal dárek, zmíněný krém Profi Chondro Originál. Říkal jsem si, potřebuji se něčeho zbavit, tak to dají jako dárek. Ale po nějaké době jsem krém použil, když jsem měl po nějakém sportovním výkonu unavené svaly nohou a zjistil jsem, že krém skutečně funguje. Už za několik minut po masáži se projevily účinek krému, svaly se uvolnily, osvěžily. Začal jsem krém používat i při bolestech kloubů, hlavně kolen, i při bolestech bederní páteře třeba. Vždy přicházela po několika minutách výrazná úleva. Mluvil jsem o tomto krému i s několika přáteli, kteří mi později děkovali a začali také krém Profi Chondro používat. Dokonce jsem nabídl tehdy 80leté mé mamince a výsledek byla nadšená a protože se pochlubila svým kamarádkám v domově důchodců, musel jsem tam pravidelně dodávat asi 15 kusů krému. Masážní krém Profi Chondro Originál používám dodnes a mohu vřele doporučit každému.